Jan Tesař stejně jako jeho dva kolegové z disciplíny zvládl svůj rozběh na 400 metrů a postoupil do odpoledního semifinále. Honzo, jak se vám běželo? Oh, chvíli lehce, pak už jsem nemohl na rovince docela, ale celkově docela v pořádku, bych to shrnul. Vrcholná evropská atletická akce, navíc před domácím publikem. Jak vás diváci hnali kupředu? Slyšel jsem to, bylo to cítit, je to něco jiného, běhá se to trochu jinak. No. Pro vás to byl velmi zvláštní závod, vlastně poprvé jste nastupoval v roli velkého favorita. Nebyl jste nervózní? Nervózní jsem nebyl z toho, ale tak celkově z těch závodů, jako vždycky. Před váma postoupil jak Pavel Maslák, tak Patrik Šorm. Motivovalo vás to, že vaši kolegové postoupili také? Určitě. Když postoupili oni, chtěl jsem dotáhnout výsledek jako oni samozřejmě. O vás je známo, že se připravujete ve Staré Boleslavi s vaším otcem. Můžete popsat, jaké to je připravovat se právě s rodinným příslušníkem? V čem je to jiné, než kdybyste trénoval s jiným trenérem? Jiné je to zaprvé v tom, že mám čistě individuální trénink, je to prostě šitý jenom na mě, není to na nikoho jiného a dá se řešit úplně všechno a jakoby kdykoliv. V tom je to jiný a myslím, že lepší. Co od vás mohou teď diváci očekávat? Postoupili jste do semifinále, budete bojovat o medaile? Očekávat ode mě mohou, že se do toho opřu pořádně a zkusím do finále.